ve středu 26. září 2018 se ministr vnitra Jan Hamáček v Jihomoravském kraji zúčastnil policejního cvičení ke znovu zavedení kontrol na státní hranici. Policisté během cvičení představili činnost řídícího štábu a zajištění skupiny migrantů na zelené hranici. Na hraničním přechodu v Mikulově pak policisté v praktické ukázce kontrolovali kamion pomocí detektoru tlukotu srdce. Ukázalo se, že policie České republiky je velmi dobře připravena čelit případné migrační vlně. Samozřejmě všichni si přejeme, aby to zůstalo pouze u cvičení, ale pokud by nám nějaké reálné nebezpečí hrozilo, tak jsme na to připraveni. Účastníci cvičení a novináři viděli záchyt skupiny migrantů v terénu, jejich transport na registrační místo, postupné zjištění osobních údajů, dokumentace otisku prstů a potom jejich případný odvoz do příslušných zařízení, takže znovu opakuji, jsme připraveni, ale věřím, že to zůstane pouze u cvičení.